Ahoj, takže sexting. Sexting si myslím, že je nějaký vulgární, holky se třeba slíkají, dávají to do časopisů nebo na internet, sociální stránky. Může to být i jako natočený, jako video na stránkách. Já si myslím, že to jsou videa, kde se odehrává sex. Sexting je posílání polonáhlých fotek někomu druhému. Posílání nějakých fotek. Co to sexu? Jsem to neslyšela, takže asi něco. Že to je třeba sex. Asi to bude něco s internetem, něco, co se tam dělá a vytváří. To takový klub, kam chodí lidi. Nevím, co je to sexting. Nevím, co to může být. Určitě to nebude něco okolo sexu. Tak je to můžu říct.